Takové symbolické zakončení školního roku je pro prvňáčky pasování na čtenáře. Jedná se o celoroční projekt, v průběhu kterého se děti seznamují s pohádkami, písmenky a pod vedením paní knihovnice i schodem knihovny. Završením celého roku je právě pasování, na které jsme s naší kamerou zavítali. Pasování na čtenáře má v našem městě už dlouholetou tradici. Mirko, po kolikáté se s prvňáčky tentokrát setkáte? Letošní rok je devátý rok, kdy máme slavnostní pasování na rytíře řádu čtenářského. Slib rytíře řádu čtenářského, slibuji ve jménu všech krásných knížek, pohádek, příběhů, pásniček a fantazie, že budu se vždy chovat jako rytíř řádu čtenářského. Opatrovat jako nejzácnější poklady, budu je mít rád, budu se k ním chovat opatrně a s úctou, tak slibuji. No výborně, máte to za sebou, tak. Co všechno takové pasování obnáší? Tak hlavně je to spolupráce s našimi základními školami a s paní učitelkami, které mají na starosti prvňáčky. Prvňáčky vždycky v září pozveme do knihovny a potom se pravidelně scházíme jedenkrát za měsíc. Přitom si představujeme knížky, povídáme si, děti malují, někdy i čteme, opakujeme si písmenka a v neposlední řadě děti dostávají čtenářské deníčky, které jim slouží k tomu, aby z rodiči doma se věnovali knížkám. Pasují ti na rytíře řádu čtenářského. Taky blahopřeju, jo? Prosím. Pepa, špás. Pasují tě na rytíře řádu čtenářského. Tak slibuji. Tak, tak si blahopřeju. Je to tedy celoroční projekt. Máte ta jednotlivá sezení také tematicky zaměřená, například o Vánocích, o Velikonocích? Ano, je to celoroční projekt a jak jste říkala, tak ke všem zvláštním událostem, jako jsou Vánoce, Velikonoce. Vždycky to naše sezení přizpůsobíme k tomu tématu. No a mě určitě bude zajímat, jak děti čtou. Kolik se za ten rok dá načíst minut? No dá se za rok načíst společně s rodiči třeba 60 minut, ale taky se dá načíst třeba 4 tisíce, nějaký drobný, přesně si to číslo nepamatuju. A to zrovna je z téhleté třídy, která dneska bude pasována, tak je to čtenář, který s rodiči společně načetl 4 tisíce minut. Čtou s dětmi také paní učitelky ve školách a zaznamenávají toto čtení do deníčku? Ano, čtou a musím ale říct bohužel, že jsou některé děti, které kdyby jim paní učitelka nezapsala to, že četli společně, tak by v deníčku neměli jediný zápis. Paní učitelko, projekt pasování na čtenáře, jak jsme již říkali, má v našem městě už dlouholetou tradici. Po kolikáté jste se zapojili vy? No tak my jsme se zapojili, já jsem měla před 3 lety, před 4 prvňáčky, takže jsme se zapojili a pracuju tady 12 let, kolem 12, takže vždycky s první třídou jsme se účastnili jako škola. Je pro vás tento projekt přínosem? Já myslím, že pro mě ani tak ne, jako hlavně pro ty děti. Myslím, že je to bavilo hodně. Byli dobře motivovaní, jak ze strany rodičů si myslím. Myslím, že velký díl nebo velký dík patří i rodičům. A myslím si, že čtou rádi. Opravdu jako děti čtou rádi, kdyby vám tady předvedli, tak si myslím, že byste byli milé překvapení, jak čtou. Já mám pro vás jako paní učitelku překvapení, protože jestli si pamatujete, já jsem vám na začátku roku, úplně ještě počkej, jsem říkala, že vlastně je vás 5 prvních tříd, na základní škole Mírová jsou 3, u vás na Ralsku jsou 2,
Ano. A já jsem vám přece říkala, že celý rok budete tak mezi sebou soutěžit, aniž byste o tom věděli, která ta třída jako je taková nejlepší. Neznamená to, kolik mají krásných obrázků, neznamená to ani, jestli měli 4000 minut nebo jenom 2000 minut, ti první. Ale je to takové celkové zhodnocení vás jako celé třídy. Jak jste nosili deníčky, jak jste chodili sem správně naladěný a nadšený, že jste si třeba nosili penály, že jste tady vždycky v knihovně byli hodní, poslouchali jste, co vám říkám, co vám čtu, o čem si povídáme. Prostě je to takové celkové zhodnocení. A je to prostě neuvěření, ale opět i tento rok, když jsem se to tak všechno posčítala, tak mi stejně zase vyšla třída první, jedna ze základní školy Podralské. No a já už to teda řeknu, jste to vy, takže vy. Vám zapleskáme. A máme tady pro vás ještě takovouhle obrovskou sladkou odměnu, koukejte. Mají to teda vzhůru nohama teďko, no, chudáci. Takže ten je od nás, pro vás, že jste vlastně z těch pěti tříd prvňáků opravdu byli ty nejvzornější, nejhodnější a jenom doufám, že vám to vydrží po celou školní docházku, aby z vás měli jak paní učitelka radost, tak i doma rodiče. Jste tedy s tím, jak děti čtou, spokojená i ve škole a používáte standardní techniky čtení nebo nějaké nové? Já teda si myslím, že čtení by mělo být hlavně hrou, nejenom přečíst a nic, takže si u čtení děláme jiné úkoly, doplňující úkoly, takže si myslím, že děti čtení baví, protože to není jenom o čtení písmenek, ale i o tom, jak pochopili to čtení a co se s tím všechno dá dělat s písmenky, se slovy a s větami. Takže si myslím, že jsme vybírali i čtení, které je bavilo, četli jsme i na pokračování a snad jim to teda vydrží. Mirko, vy máte určitě přehled, jaké knihy děti nebo rodiče s dětmi čtou nejčastěji? No, když to tak dokážu posoudit, tak bych řekla, že stále vítězí pohádky a hodně rodičů se vrací k pohádkám, které znají ze svého dětství. Dneska, jak jsme již říkali, proběhne pasování. Co na děti čeká? Bude to pouze splnění slibu nebo nějaké zvláštní úkoly? No, děti budou plnit tři úkoly, na které se po ten celý rok připravovali. Jedním z úkolů je, že musí říct, jak se jmenují a kde bydlí. Dalším úkolem je, že musí určit pohádku podle obrázku a nakonec teda složí slib rytíře řádu čtenářského. A potom budou rytířem pasováni a dostanou diplom a sladkou odměnu. Kolik dětí se v tomto školním roce do tohoto projektu zapojilo? No, letošní rok bylo asi 90 dětí z obou základních škol. Dane, ty jsi se dneska umístil na třetím místě. Na třetím místě za co? Prozradíš nám? Za minuty. Znamená to, že jsi doma s rodiči četl? Ano. A vzpomeneš si ještě na knížky, které jsi s rodiči četl? Žirafku. A ještě nějaké knížky to byly? Já se nemůžu vzpomenout nějaký. Vedle máme taky tvoji kamarádku. Emičko, jak ty jsi byla dneska úspěšná? Na kolikátém místě jsi se umístila? Na druhém. A na druhém místě za co? Za minuty. Co ty jsi s rodiči nejčastěji četla? Malou žirafu. Já se teda přiznám, děti, že vůbec netuším, co to je za pohádku Malá žirafa. Prozradíš nám, o čem je pohádka? Jak se ztratila. Četla jsi s rodiči také jiné pohádky? Uh-huh. A vzpomeneš si, jaké? A četli jenom rodiče, nebo se třeba zapojili sourozenci nebo babička jenom do čtení? Jenom rodiče. Tak a třetí vítězku tady máme, ty si odnášíš krásnou medaili. Medaili za co? Za nejhezčí obrázek. Nejhezčí obrázek v tom vašem čtenářském deníku. Co nejraději maluješ? Kočky. A proč právě kočky? Protože doma máme kočku.
A kromě medaile si odnášíš ještě další cenu. Prozradíš nám jakou? Knihu. Tak, je to knížka Medvídek Pů. A budeš ji číst sama nebo s rodiči? Sama i s rodiči.